voda bude zdražovat. Stovky obcí musí stavět čističky a nedosáhnou na peníze z Bruselu. Vymlouvají se na Unii, jenže problém si zavinili sami. Radnice neohlídaly střety zájmů. Česko má přijít o více než 13 miliard korun na dotacích od Evropské unie. Desítky obcí s více než 2000 obyvateli počítali s těmito penězi na vybudování čističek odpadních vod. Ty musí stát do roku 2010. Jenže Brusel řekl ne. A zklamaní žadatelé začali obviňovat cizí úředníky z házení klacků pod nohy. Zase ta zrádná unie. Přitom za problémy si radnice můžou sami. Dopustili, aby nad veřejnými zájmy převládly ty soukromé. Více Jiří František Potužník. Vodné a stočné se v současné době v České republice pro většinu obyvatel pohybuje mezi 50 a 60 korunami za jeden kubický metr. Nižší vodné stočné je především u těch společností menšího charakteru, třeba v Otrokovicích je cena na 60 korun. Město Otrokovice jako jediné v celém regionu, který je obhospodařován Zlínskou vodárenskou, má zvýšenou cenu stočného. A poprvé jsme tu cenu měli zvýšenou v roce 2006, o 9 korun a dneska už to dělá něco přes 11 korun. Otrokovice jsou součástí vodohospodářské sítě města Zlín. Přesto už dnes platí víc než její ostatní části. Podle místní starostky proto, že se postavili proti způsobu privatizace zlínských vodáren a kanalizací společností Vivendi, dnešní Veolia Water. Od roku 2002 jsme pozorovali takový vliv, který byl později rozkryt, jakože je to vliv Veolie, která dosazovala svoje lidi do orgánů společnosti a tento vyvrcholil v roce 2004, kdy došlo k prodeji provozní části podniku za velice nestandardních podmínek, naprosto bez výběrového řízení, za velice nízkou cenu. Jedná se o 80 milionů a cena v té době, kdy bylo prodáváno, mohla se pohybovat od 230 do 330 milionů. Jsem přesvědčená, že tam byl vyvíjen enormní tlak na všechny představitele obcí, kteří hlasovali na této valné hromadě. Já sama si celý ten scénář velmi dobře pamatuju, kdy v úvodu vystoupil radní Zlínského kraje, který říkal, že je to dobré rozhodnutí a že se má hlasovat pro. V zápětí vyzval předsedající pan inženýr Soldán, zástupce státu, který tehdy hájil zlatou akci, která měla být jakousi právě pojistkou. Ten vystoupil taky s tím, že bude hlasovat pro. Se jménem Milana Soldána je proto spojeno podezření ze střetu zájmů. Jako někdejší radní měl hájit především zájmy obyvatel města, ale jako člen představenstva vodáren a kanalizací podporoval naopak pro Zlín nevýhodnou smlouvu. Jeho vyjádření se nám nepodařilo získat. Po několika omluvách přestala brát telefony i odpovídat na zprávy. Jak mnoha slovy neříci nic, ale předvedl reportérům České televize už před 4 roky. My jako město Zlín se zachovalo, si myslím, podle toho, jak hlasovalo zastupitelstvo, jako v rámci toho, jaké mělo ovládací nebo hlasovací podíly v té společnosti, tak se zachovalo tak, jak mu umožňoval zákon a stanovy té společnosti. Jakmile docházelo k těm změnám, k těm nestandardním výkonům hlasovacích práv, tak došlo také k tomu, že byli odvoláni někteří starostové a byli tam dosazeni lidé, kteří teda rozhodovali v souladu s tím, jaký byly zájmy Veolie. Myslím si, že je to i pozice dnešního předsedy představenstva pana inženýra Soldána. Pokud jsou dneska někteří lidé zaměstnáni a jsou to volení lidé, jsou to politici, kteří vyšli z voleb, tak jsou-li zaměstnáni a jsou-li placeni prostě jako tou akciovou společností v té privatizované podobě, tak to považuji za velmi nestandardní, bych řekl za odporující etice, ale bohužel ve městě Zlíně je to standardem. Nevím o případu, že by v České republice nastal střet zájmů v tom smyslu, že bychom zaměstnávali někoho zvolených zástupců. Z pouhého srovnání seznamů členů obecních rad na jedné a statutárních orgánů vodáren a kanalizací na druhé straně je ovšem zjevné, že se personálně prolínají v desítkách měst. Že nehájí vždy zájmy občanů, potvrzují i první soudní verdikty. Otrokovice jsou v několika soudních sporech. Může nás těšit, že aspoň ty první je výrok v náš prospěch, ale bohužel nepravomocný a čekáme, co bude dál. Zlín uzavřel se společností Veolia Water v roce 2004 smlouvu na 30 let, tedy za hranici roku 2022, při jejímž překročení Evropská komise nedovolí čerpat unijní dotace.
Čističku za 700 milionů korun ale město postavit musí a to se promítne na ceně vody i v Otrokovicích. V podobné situaci jsou vlastní vinou stovky dalších obcí a měst. Podle ministerstva životního prostředí přijdou dohromady o více než 13 miliard korun, až o 10 miliard z toho hlavní město Praha. Samozřejmě obce, které nedosáhnou na evropskou subvenci, budou muset využít vlastních zdrojů a buď to je splatit z rozpočtu, znamená z daní, anebo je zahrnout do cen vodného a stočného. V případě Prahy ještě nemáme úplný výpočet, ale v podstatě by to znamenalo asi okamžitý nárůst o 12% a potom nárůsty o inflaci. O ceně vodného stočného rozhoduje náš partner, ať už jsou to obce prostřednictvím vodovodů a kanalizací, společnosti vodovodů a kanalizací, anebo jsou to přímo obce, s tím, že tím nepřímo regulují i náš zisk. Co se vlastně matce měst stalo? V roce 2001 Veolia Water ještě pod jménem Vivendi získala od státu dvoutřetinový podíl ve společnosti Pražské vodovody a kanalizace za více než 6 miliard korun, přičemž konkurence nabízala jen polovinu. Už o rok později získává od města zbylých 34% akcí za 880 milionů korun, tedy pouhou sedminu. A poté i právo provozovat vodohospodářské služby místo do roku 2013 až do roku 2028, tedy opět za posvátnou hranici roku 2022. Ten podstatný krok byl proveden shodou okolností dva dny před vstupem do Evropské unie a pozdější analýza ukázala, že kdyby k podpisu té klíčové smlouvy došlo pár dní později, tak by vlastně byla neplatná. Hlavní město Praha si tento smluvní vztah vůbec nevybralo. Tu první privatizaci provedl stát u státního podniku a PVK prodal současnému provozovateli stát, inkasoval 6 miliard korun, které šly do státního rozpočtu a město je nikdy nevidělo. Je otázkou, do jaké míry tento krok vlastně byl v souladu s tehdejšími předpisy, do jaké míry vlastně byl transparentní. Po dohledání materiálu jsem našel, že máme vyjádření Ministerstva životního prostředí z prosince roku 2005, kde posuzují naše smlouvy a tvrdí, že nejsou v rozporu s podmínkami Fondu soudržnosti. Dobrozdání ministerstva životního prostředí, že je uzavření smlouvy mezi Prahou a Veolia Water za hranicí roku 2022 v pořádku, vydal tehdejší ředitel odboru integrovaného financování Tomáš Oliva. Na ministerstvu dnes už nepracuje a dnešní odbor evropských fondů od něj dává ruce pryč. Údajně ignoroval připomínky Evropské komise, zaslané české vládě už v roce 2004. Ministerstvo životního prostředí není odpovědné za uzavření takovýchto smluv, které považujeme za nevýhodné. V tuhle chvíli se připravuje materiál analýza dostupnosti finančních zdrojů pro smlouvy, které končí za rokem 2022, který bude předložen do konce června vládě a z kterého vyjdou různé alternativy. V žádném případě jsme nemohli vidět, že dlouhodobé smlouvy budou problémem při získávání evropských dotací a Česká republika není jediná, kde jsou takovéto dlouhodobé kontrakty uzavřeny v Evropě. Opravdu to nikdo vědět nemohl? Nařízení, jak čerpat z fondů, Evropská rada vydala už v roce 1999. Přesto obce i Veolia uzavírali nevyhovující smlouvy jak o život. Je to přibližně polovina našich smluvních vztahů, které přesahují tu pomyslnou hranici roku 2022. My si myslíme, že je to někde okolo 25% obyvatel České republiky. Provozovatelé i majitelé vodáren a kanalizací tvrdí, že evropská administrativa nemá právo chtít smlouvy uzavřené před vstupem Česka do Unie zkracovat. To je chyba, která se stala už za socialistické vlády, že nevysílala do Bruselu jednat kvalifikované lidi, kteří mají perfektní přehled o stavu našeho vodního hospodářství, protože jsme se octli v pozici, že nejsme si všichni rovni, protože Brusel do dneška nemá čistírnu odpadních vod, to tam nevadí. Všechny kontrakty, které si činí nárok na příspěvek z evropských fondů, musí plnit požadavky pro spolufinancování. To platí i pro smlouvy uzavřené ještě před vstupem Česka do Unie, protože i ty musí respektovat základní pravidla vnitřního trhu, byť to není snadné. Jinými slovy, česká ublíženost přehlíží, že poslouchat Unii musí především ten, kdo po ní peníze žádá, což není případ bruselských vodáren a kanalizací. Jsme tedy opět u otázky, o kolik a proč se bude zdražovat. Evropské komisi podle informací České televize nevadí jen délka smluv obcí a provozovatelů vodohospodářských služeb, ale i způsob, jakým se vypočítává cena vody.
V dopise z října 2006 Evropská komise dokonce hovoří o příliš vysokém riziku neoprávněného prospěchu určitých společností a žádá kontrolu. Princip toho věcného usměrňování je v tom, že by provozovatel nesměl do nákladů, ze kterých se stanovuje cena vody, zaúčtovat nic jiného, jenom to, co souvisí s výrobou vody. To znamená, že asi by si tam pan ředitel nemohl zaúčtovat svého nového Mercedesa. Jo? Ale tady v tom materiálu ministerstva zemědělství, o kterém mluvím, tak je napsáno, že cena se vypočítává z úplných vlastních nákladů. To znamená, že tam můžou zaúčtovat všechno. Náklady, které jsou takzvané oprávněné, to znamená, jsou započítatelné do ceny a musí přímo souviset s výrobou, dodávkou pitné vody, odváděním a čištěním odpadních vod. To jsou takzvané oprávněné náklady. Takže třeba nemůže být výstavba nového sídla a potažmo nákup Mercedesu. 100%. Evropská unie nám velice vytýká, že jednotlivé oprávněné položky, které se tam smí zakalkulovat, čili energie teda, která se do toho spotřebuje, nákup surové vody, mzdy, chemikálie, nájemné, který ten provozovatel platí té obci, nemají strop. Teoreticky je tedy možné, že oprávněné náklady vyrostou do neoprávněných výšek. To, že není tento nástroj, který by mohl lépe uchopit ten vlastní té infrastruktury, na základě toho vlastně si ověřovat, jestli ten přiměřený zisk opravdu je přiměřený, že tady není v těch ostatních mimo dotačních oblastech, považujeme za poněkud zarážející, ale prostě tak to je. Tak já se domnívám, že ten přiměřený zisk bude mezi někde 5 a 7% ročně. Tak my máme kalkulační zisk někde okolo 10% a ten skutečný je samozřejmě vyšší, protože máme i jiné aktivity. Právě obchodní úspěchy Veolie, která je nejen v Česku, ale i ve světě jedničkou ve vodohospodářských službách, jsou lákavým terčem kritiků i konkurence. A dlužno dodat, že její předchůdkyně, společnost Vivendi, jim poskytla k obviňování z nekalých praktik dost munice. Podle neziskové americké organizace Public Citizen například v roce 1991 rezignoval za braní úplatků od Vivendi starosta Ostwaldu a člen městské rady Štrasburku. O 5 let později byl náměstek generálního ředitele Vivendi odsouzen na 18 měsíců za uplácení starostů francouzských 70 měst. Někteří z nich dostali tresty odnětí svobody až na 2 roky. Téměř ke 3 rokům vězení pak byl v roce 2001 odsouzen i primátor italského Milána. Za kontrakt ve výši 100 milionů dolarů mu Vivendi přenechala 2 miliony. V Česku uzavírají smlouvy za města na jedné a vodohospodářské firmy na druhé straně jedni a titíž lidé. Mají přitom současně hájit zájmy občanů, tedy co nejnižší ceny vody, a také usilovat o co největší zisk soukromé společnosti, tedy o ceny co nejvyšší. Dá se to skloubit? Chodí k nám určité materiály od nejmenovaných společností, kteří vlastně nás o tomto informují, že vznikají konflikty zájmů, že vlastně vlastníci jsou členy představenstva té provozní společnosti a že tam ten konflikt zájmu prostě vzniká. Já se domnívám, že v tom střet zájmu není. Ono to není tak docela tak, jak říkáte. Ono je naprosto logické, aby zástupce města, ať už je to starosta nebo zastupitel, byl členem statutárního orgánu ve vodárenské společnosti, kde právě to město má významný podíl. Ony materiály se dostávají i na půdu Evropské komise a pokud jsou moje informace správné, tak tyto záležitosti řeší OLAF. Jednotka, která vlastně řeší hospodářskou kriminalitu na úrovni tedy Evropské unie. Když se uzavírají smlouvy pro město nevýhodný a uzavírají to zastupitelé, tak já samozřejmě nechci říkat, že tady je nějaká korupce, ale určitě je to korupční prostředí. Jakmile se objeví jakýkoliv podvodné jednání vlastně v rámci těch implementovaných projektů, tak v tu chvíli může dojít k tomu, že Evropská komise zastaví přísun evropských peněz. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice.
Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.